Další zdražení pro domácnosti. Po zvýšení cen za elektřinu to vypadá, že si v dohledné době připlatíme i za pitnou vodu. V Evropě sice patříme, co se týče vody, mezi největší šetřílky. Od sametové revoluce spadla její spotřeba o polovinu. Její cena se ale pořád zvyšuje. Je to prý kvůli rostoucím fixním nákladům, například za údržbu vodovodních sítí. Kdo šetří, má za tři. Tohle přísloví ale českým domácnostem tentokrát moc nevychází. V nízké spotřebě pitné vody jsme sice jedním ze šampionů evropských zemí. Naší peněžence to ale neulevuje. Jak můžete vidět na grafu, od roku 1989 spadla spotřeba vody o 50%. Méně vody užívají už jen Estonci, Slováci nebo Malťané. Jsme opravdu už skoro na hygienickém minimu. Dříve ta spotřeba byla kolem 170 litrů na osobu a den a nyní je to zhruba 88 litrů na osobu a den. Na první pohled to sice vypadá jako dobrá zpráva. Naše úspornost ale kromě jiného stojí za tím, že cena vody ještě více roste. Pověz mi pravdu o vodě, pověz mi, co se ti hlavou honí. Proč je to s pravdou tak na vodě? Zdražování dodávky pitné vody a její nižší spotřeba jsou do jisté míry spojité nádoby. Je to dáno vysokým podílem fixních nákladů spojených se samotnou existencí infrastruktury vodovodu a kanalizací. Ceny jsou čím dál tím vyšší všude. Všude. Je to prostě nutné zlo, vodu potřebujeme. No, nevím, s tím se nic neudělá. Čím člověk víc šetří, tak tím mají menší příjmy, takže zdražovat musí a budou pořád, jo. Takže ten začarovaný kruh, dokud jim to zákon nezakáže, tak si budou zdražovat, jak budou chtít. Toto přesně je stav, který jsme dopustili tady na vodík, který je pro spoustu lidí nepochopitelný, ale cesta je převzít vodu zpět do správy městských vodáren nebo krajských vodáren v podobě veřejné služby, aby se tady nehonili zisky, které pak stejně končí mimo republiku. Voda nicméně není jedinou položkou, která zatěžuje úspory. Od počátku roku totiž strmě stoupají také ceny elektřiny. Takto vysoké byly naposledy zhruba před 6 lety. Lucie Heřmanská, Televize Nova. Zdražení vody a energie asi nejvíce pociťují lidé v rodinných domech. Jen třeba na zalévání zahrady ročně spotřebují tisíce litrů nebo používají elektřinu na vytápění velkých prostor. V takovém případě za ní zaplatí ročně i několik desítek tisíc korun. Tříčlenná rodina Tomanových bydlí ve vlastním domě v obci u Českých Budějovic. Jejich domácnost je závislá na elektřině, vodě i zemním plynu. Za to ročně zaplatí přes 60 tisíc korun. Za elektřinu platíme asi 12 tisíc ročně, to samý vlastně voda a plyn asi 40 tisíc korun. Rodinný dům si pořídili před 3 lety. Od té doby se jim měsíční zálohy za energie zvýšily o necelé 200. Je pravda, že od té doby to zdražení je jakoby hodně znát. Rodina tak hledá způsob, jak ušetřit. Výdaje by mohla snížit vlastní studna. Bereme vodu z vodovodního řádu, ale teď si necháváme vlastně změřit vrt, nakolik by to třeba vyšlo, jestli by se nám to nevyplatilo. Nejdražší voda je podle průzkumu v Jihočeském Táboře. Naopak nejlevnější odebírají lidé v Klatovech za necelých 64 korun za kubík. Výdaje za energie si hlídá také čtyřčlenná rodina Herinku z Písecka. Za elektřinu zaplatí ročně okolo 20 tisíc korun. Když se mě někdo zeptá, co doma dělám hlavně, tak říkám, že zasínám, protože děvčata, i když máme úsporné žárovky, ale i tak prostě chodím a zasínám. Elektřinou ohřívají i vodu. I proto si dobře hlídají čas, ve kterém je energie v nízkém tarifu. Vladimír Hoď, Televize Nova. Pověz mi pravdu o vodě, pověz mi, co se ti hlavou honí. Proč je to s pravdou tak na vodě, už od předlohy.